Jak to udělat, aby se vztah po pár měsících nerozpadnul? Dnešní otázku mi poslal muž. Tak poslouchejte, na co se ptá. Rád bych se zeptal na situaci, která se stále opakuje a mám pocit, že jsem v něčem zacyklený a něco nevidím. Pravidelně najdu ženu a začátek vypadá na oboustranný fajn vztah. Ale po nějaké době je konec. Buď z jedné a nebo druhé strany se přestane vztah rozvíjet a posouvat někam dál. A pro jednoho z nás začne být nedostatečný. V případě žen mám pocit, že nedostanu žádný signál, že jí něco nevyhovuje. A nebo vůbec neodpovídá na mé vyslovené potřeby a požadavky, že potřebuji něco změnit já, no a potom vztah ukončím já. Co může být příčinou, že vztah, který se ze začátku rozvíjí, se v poměrně brzké době zastaví a skončí. Mám pocit, že právě po prvním prohloubení vztahu. A já jsem tuhle otázku vybrala, protože už v tom, jak je napsaná, ukazuje na několik důležitých dynamik v našich vztazích. Jednak dávám za pravdu, že první krize většinou přichází po prohloubení vztahu. A ta doba, kdy vztah nabírá novou dynamiku, u většiny párů statisticky trvá něco mezi 3 až 6 měsíci. A po těch prvních 3 až 6 měsících zpravidla pak přichází takové první neschody. Ty první měsíce můžou být často o tom, že nám je ve vztahu opravdu krásně, jsme v tom oparu zamilovanosti a vidíme na druhém to nejlepší a i se chceme ukázat z té nejlepší strany, což vůbec není špatně, je to přirozené, nejenom pro nás lidi, je to přirozené ve zvířecí říši, kdy se právě i například samečci, že různě ukazují své barevné peří, ukazují svou sílu a je to pro nás přirozené, že se chceme ukázat v tom nejlepším světle a současně míváme také to štěstí, že druhého vidíme tím nejkrásnějším možným způsobem. A to je naprosto v pořádku. A zatímco někdo by mohl říct růžové brýle, tak to nemusí být nutně růžové brýle. Ale spíš my vidíme opravdu tu krásu toho druhého a vidíme, co na tom člověku skutečně je úžasné. K čemu začne docházet po těch několika prvních měsících je, že my máme ve vztahu najednou jiný typ pozornosti. Že se přestaneme dívat na druhého a víc se začneme dívat do sebe. Takže i to, jak se chová druhý, pak víc vztahujeme sami k sobě. A někdy tam nastupuje i ta dynamika, že se k druhému začnu chovat tak, jak se chovám k sobě. I s těmi všemi stíny, které to může obnášet. To znamená, pokud jsem například sebekritická, je dost pravděpodobné, že po té fázi té počáteční radosti v novém vztahu začnu být víc kritická i vůči partnerovi. Nebo začnu mít pocit, že on je kritický vůči mně. A to, co dělá a to, co říká, si budu vztahovat k sobě a třeba mu to pak i začnu nějak zazlívat nebo dokonce vyčítat. Ale přitom jde z velké části o mé vlastní vnitřní myšlenkové a emocionální procesy. Opravdu po těch zhruba 3 až 6 měsících dochází, někdy to můžou být takové právě výlevy hlubších emocí, smutky, vzteky, frustrace. A mnohdy se děje to, obzvláště když jsme ještě hodně mladí a zažíváme takhle své první vztahy v životě, tak si řekneme, aha, tak to není ta láska, to jsem se spletl, to jsem se spletla, musíme si najít někoho jiného a vztah tím může skončit. A když takovou dynamiku zažíváte už po několikáté, tak si můžete říct, tak buď to si pořád špatně vybírám, a nebo něco v tom vztahu špatně dělám a většinou B je správně. A jak to teda udělat? Jo? Za mě je důležité přijmout, že
Já říkám, že to je 3 až 6 měsíců, ale u někoho to může být rok, u někde to může být pár let a někde to může být měsíc, jo, k tomu prvnímu většímu rozčarování. Ale je dobré vědět, že tahle chvíle ve vztazích nastává a že to ve velké části případů vůbec neznamená, že by ten vztah byl špatně, že jsme si špatně vybrali, ale velmi často to patří k té dynamice vztahu, kdy my se najednou potřebujeme ukázat a poznat víc do hloubky, poznat i s těmi stíny, poznat i s tím, co je v nás zraněné. Takže přichází pak další fáze, kdy my se učíme být v lásce navzdory tomu, že ty podmínky už nejsou tak ideální a že zažíváme určité větší nebo menší karamboly, že máme emoce, které si nepřejeme, že se druhý projevuje způsobem, který nás zraňuje. A tam vlastně probíhá to zrání vztahu, kdy my se učíme milovat jeden druhého, i když nejsou ideální podmínky, i když se ten druhý neprojevuje tak, jak bychom si vždycky přáli. A současně se učíme být otevření a autentičtí v tom vztahu. A i tohle bývá náročné, protože tak jako máme tendenci vidět to krásné na tom druhém, tak chceme ukázat pokud možno jenom to krásné z nás, ale po těch prvních pár měsících už to neudržíme. Už vlastně nedokážeme pořád být jenom v tom, jak kdyby na jevišti toho vztahu a začnou vystupovat na povrch i ty stránky v nás, se kterýma třeba i my sami nejsme úplně v pohodě a nejraději bychom je nějakým způsobem skryli. A já tomu říkám vztahové zrání, protože být, řekněme, v masce určitým způsobem je nesmírně vyčerpávající. Je to opravdu jako, jo, a někdo takhle ke vztahu přistupuje, že sem ukazuju se z té hezké stránky, ale je to opravdu, jak když jsem na scéně, jak když jsem na jevišti, ale až za oponou se můžu uvolnit, jo? A my se potřebujeme ve vztahu uvolnit. My se potřebujeme zrelaxovat do toho, že můžeme být sebou. A tady v té otázce pak stálo. V případě žen mám pocit, že nedostanu žádný signál, že jí něco nevyhovuje. A nevím, jak je to v konkrétním případě tazatele. Může být, že ona nedává žádný signál, může být, že on je necitlivý vůči jejím signálům. Ale v té obecné rovině bych chtěla říct, že se velmi často setkávám s tím, že muž nezachytí signály ženy, často z toho důvodu, že jsou pro něj nesrozumitelné, nečitelné nebo opravdu nezřetelné, velmi slabé. Jo? Že některé ženy chtějí dát najevo, že se jim něco nelíbí nebo že by něco potřebovali, ale vyjadřují to tak nenápadně, že on to nezachytí. Minimálně pro toho muže je to nenápadné, jo? Že to jako vlastně přehlédne. A já bych tady byla, já jsem podporovatelem toho, aby se jedny jak ženy naučily být výraznější v tom, co se ve mně odehrává a co potřebuju. Takhle se cítím a tohle potřebuju. Dávat to najevo skrz svůj výraz, tělo, emoce i komunikaci. A na druhou stranu zase podporuju muže a apeluju na muže, aby se stali citlivější vůči tomu, co ta žena vyjadřuje. Jako kdybyste v některých vztazích si to můžete představit tak, jako že si potřebujete vzít lupu na tu ženu. Jo? Že ona něco tak jako píp, píp, malýho vyjádří. Nebo udělá nějaký malý gesto. Ale moudrý muž už se naučí číst i to mrknutí jejího oka. Jo? Že vlastně je to takový dar do toho partnerství, že navýším svou pozornost vůči té ženě. A každá žena jde do kolen, když například zažíváte nějakou situaci, kde ona se cítí trošku diskomfortně, ale vlastně to na sobě nechce nechat znát. A muž za ní přijde a řekne, ty se teď necítíš úplně dobře, viď? A vlastně rozpozná tu její emoci, která je vyjádřená třeba v uvozovkách jenom napětím, které ona najednou má v těle či v tváři. A on to zachytí. A ona v tu chvíli úplně roztaje, protože vnímá, wow,
on mi pomohl rozpoznat to, co já prožívám, i když jsem si toho ještě sama ani pořádně nebyla vědoma. A tohle je obecně ve vztazích ten maskulinní dar do vztahu, že ten muž nebo ten maskulinní partner tu ženu vnímá a vidí. A on jí vlastně pomáhá rozpoznat i to, jak ona se cítí. A tady by někdo mohl namítnout, no jo, ale tak to přece ta žena je dospělá, to ona sama by měla vidět, jak se cítí a tak dále. A určitě, jako ženy, my máme schopnost identifikovat, jak se cítíme a je velmi užitečné a potřebné, abychom dokázali rozpoznávat, vnímat svoje pocity a své potřeby. Ale co chci tady v tom, co říkám, zvýraznit je, že je to mužský dar ženě, že on vnímá, jak ona se cítí. Protože ta žena, když je ve svém femininním rozpoložení, tak ona prožívá, ale nedokáže pojmenovat, jak prožívá. Jo? To patří do té maskulinity. Takže když bychom si to měli zařadit ve formě kategorií, to femininní je cítím, cítím, cítím a nevím, co to je. Maskulinní je dívám se, hodnotím, pojmenovávám, ale necítím to. Jo? A často ve vztazích zažíváme právě tuhle dynamiku. Pochopitelně muži mohou cítit, cítit a nevědět, co to je. Žena se může dívat a být odpojená od toho, co cítí. A co způsobuje krásný moment v tom vztahu, je, když maskulinní partner vnímá, rozpoznává a vlastně skrz to pomáhá i té ženě uchopit, co se v ní vlastně odehrává. Takže tohle by byl jeden krok pro muže, který se zajímá o to, jak vylepšit partnerský vztah, tak bych řekla, zjemni se vůči signálům ženy, co ona vyjadřuje, jak to vyjadřuje. A ne každá žena přijde, aby to srozumitelně řekla, ale ty se můžeš naučit číst její mimiku, pohyby v tváři, pohyby jejího těla. Jo? A je to právě dar tvé pozornosti, který té ženě pak dává ještě větší důvěru být v tom vztahu. Takže podle toho, co psal tazatel, on psal, mám pocit, že nedostanu žádný signál, že jí něco nevyhovuje a vlastně to skončí tak, že odchází ta žena. Jo? To znamená, a tohle je jedna žena z mnoha, které řeknou, on mě nevidí, on mě neslyší, on mě nevnímá, já mu něco říkám, já mu říkám, co potřebuju, já to vyjadřuju klidně, divoce, potichu, nahlas a on mě přehlíží. Jo, tohle je velmi častá stížnost mnoha žen. A tak velký apel na muže, buď pozorný vůči tomu, co tvá žena vyjadřuje, ať už je to verbálně, neverbálně, potichu, nahlas. A tím obrovsky, nejenom, že ten vztah skvete, ale ve chvíli, kdy ženě tenhle dar dáš, tak ona se uvolňuje a otevírá. To znamená, že pro tebe je mnohem zajímavější, šťavnatější a víc sexy, když je otevřená a uvolněná. A pak je tady druhý typ situace, nebo vůbec neodpovídá na moje vyslovené potřeby a požadavky, že já potřebuju něco změnit a pak vztah ukončím já. Tak tady k tomu vnímám za sebe, že mi chybí ty klíče, co to je, co by ve vztahu bylo potřeba změnit, abych k tomu dokázala říct víc, co vlastně ten muž vnímá, že by potřeboval změnit. Já nevím, je to frekvence sexu, jsou to aktivity, které spolu děláte, je to něco v tom, jak by se ta žena měla projevovat nebo neměla projevovat, co by měla nebo neměla dělat, co je to, co ty potřebuješ a ona ti nedává, je to její pohled, je to, já nevím, rozhovor, že by si určité věci potřeboval probrat, promluvit si o nich a tak dále. Jo. Je také důležité vzít v potaz, že každý z nás máme trošku jiné komunikační kanály. Někdo víc reaguje na slova, někdo víc reaguje na gesta, někdo víc reaguje na dotek. Takže je velmi pravděpodobné, že dochází i k tomu, že se ve vztahu míjíte. Že jeden nebo druhý něco vyjadřuje
A ono to vůbec nedopadá na úrodnou půdu, protože ta druhá strana to nezachytí. Je to jako kdybyste použili cizí jazyk a ten druhý si toho nevšimne. A pak je to opravdu o tom jako zjemňování a učení se. Jo? Ten vztah buď to začne jít do hloubky a do hloubky začne jít tím, že teda zjišťujeme víc a víc jeden o druhém, že se víc do hloubky poznáváme, že si dáme tu práci a trpělivost zastavit se a poznávat toho druhého, co se v něm odehrává a současně i poznávat sebe a s takovou jemností a trpělivostí naslouchat, co se děje vlastně ve mně. Já znovu ještě čtu otázku. Najdu ženu a začátek vypadá na oboustranný fajn vztah. Ale po nějaké straně době je konec. Vztah se z jedné nebo druhé strany přestane rozvíjet a posouvat dál. A pro jednoho z nás začne být nedostatečný. Tady bych dodala ještě jednu věc. Protože vztahy, které kvetou, jsou postavené na tom, že se dívám, co do vztahu můžu dát, spíš než na to, co ze vztahu můžu získat. Jo? No je to určitým způsobem je to past, když se začnu dívat na to, co mi ten druhý dává, nebo má dát a nedává. A já jsem tady trochu opatrná spolu s tím, jak to říkám, protože i vím, že někteří lidé mají tendenci se jako vydat, jako vlastně se obětovat pro ten vztah, zapomenout na sebe a ve smyslu toho sebezapírání, a to bych určitě nikomu nedoporučovala, ale co vnímám, že je velmi důležité pro to, aby ve vztahu plynula láska, je to, že se v první řadě dívám na to, jak toho druhého obdarovat, spíš než na to, co mně se dostává. A trochu bych to připodobnila, i když to není jako totální paralela, ale co bych zde zmínila jako příklad, je například vztah, který máme, míváme ke svým vlastním dětem. My se zcela přirozeně a spontánně staráme o to, abychom dětem dali maximum, a nestaráme se o to, co ty děti dají nám. Jo? Nebereme to jako nějaký biznis. Co za co? Podívej, já se o tebe starám. Já tě krmím. Já po tobě uklízím. Já něco, já tamto. A vlastně nečekáme, že ty děti nám to nějakým způsobem budou vracet. A nepřemýšlíme nad tím, že bychom je vyměnili. A určitého pohledu by se dalo říct, že podobná perspektiva je užitečná i ve vztazích partnerských, kde já přemýšlím nad tím, jak toho druhého obdarovat, spíš než nad tím, jak něco pro sebe získat. A když mám tímhle způsobem nastavenou mysl, tak mám mnohem větší šanci, že budu prožívat lásku a radost. Protože moje myšlení je nastavený na lásku. Moje myšlení je nastavené na to, jak lásku předat, jak lásku vytvořit a tím já současně ji nutně i prožívám. Jo? Že tím, jak obdarovávám, tak v podstatě prožívám to, co dávám. Ale pozor, zase nepleťte si to nikdo s tím sebezapřením ve smyslu, kdy udělám něco, co mě vlastně vadí, co vůbec nechci, a udělám to tak jako na úkor sebe a mnoho žen i mužů se někdy do téhle pasti dostává a pak už to nemůžou vydržet takový to. Tak já s ním budu mít sex, já to nějak vydržím, tak já to pro ní udělám, já to nějak vydržím, až už to nevydržím a jdu pryč. Jo? Je to spíš dávání opravdu z toho, z té touhy druhého obdarovat, s tím záměrem, aby on či ona byli šťastní a ne proto, aby byl pokoj, aby neremcala, aby na mě netlačil a tak dále. Tak já doufám, že vy z vás, kdo řešíte podobné situace, jste si i z toho dnešního povídání mohli vzít něco pro sebe. Určitě budu ráda, když mi napíšete i svoje vlastní zkušenosti a
Ještě bych možná dodala, že co se týká vztahů, budování vztahů, tak se může dít pochopitelně i to, že v sobě máme různé bariéry a vlastně i když toužíme po hluboké intimitě, po hlubokém propojení, po hlubokém vztahu, tak se toho současně i bojíme, abych se zase nespálil, abych se zase nespálila, abych se moc neuvázal, neuvázala, abych nepřišel či nepřišla o svou svobodu, o svoje pohodlí a tak dále. A můžete za sebou mít různé zkušenosti, když jste se v životě tak jako spálili opravdu. A takže to pak vede k opatrnosti. Ale v tomhle smyslu ten strach, pokud se objevuje, tak tam spíš než na vztah je důležité dívat se na vztah, který mám k sobě. Protože pokud jsem v sobě ukotvená nebo ukotvený, pokud vím, že se o sebe můžu opřít, pokud vím, že sama k sobě nebo sám k sobě dokážu přistupovat laskavě, tak mě to vlastně neohrožuje to, co dělá nebo nedělá ten druhý. Jo? A proto velká část práce na vztahu partnerském je práce na vztahu k sobě, protože ve chvíli, kdy jsem v sobě ukotvená, kdy jsem v zásadě spokojená, když procházím náročné období, tak dokážu sama sebe podpořit a opečovat a ne si něco vyčítat a sebemrskačství a tak dále, tak se nebudu bát do vztahu vstupovat, ve vztahu se otevírat a ve vztahu dávat. Ta opatrnost může souviset s tím, že jsme třeba prošli v životě vztahy, které bolely, kde jsme se spálili, a kde jsme dali důvěru, otevřeli jsme se a ten druhý nezareagoval tak, jak bychom si přáli. Nebo se bojíme, protože vztah našich rodičů nebyl úplně ideální. Tak tam to pak vyžaduje takovou léčivou práci na těchto tématech, která jsou vnitřní a která v podstatě nezměníme tím, že měníme partnery, že se snažíme partnera nějakým způsobem předělat, že mu říkáme, jak on by se měl či neměl chovat. Velkou část, ne všechno samozřejmě, ale velkou část partnerské dynamiky v tom nejlepším slova smyslu vyřešíme tím, že vnímáme tu dynamiku vztahu k nám samotným a že léčíme i témata, která můžou souviset s rodiči a jaký vztah oni měli mezi sebou a vůči nám a tak dále. Což je například téma přepisu limbického otisku, je to nádherná zkušenost, zhruba 5-hodinová, kterou pořádáme v online podobě. A je to taková velmi krásná, hluboká, hladivá, láskyplná meditace, která z velké části je věnována právě i vztahu rodičů k nám. Je tam i takové láskyplné, zdravé zasvěcení do sexuality, naší vlastní. Je tam i nádherné uvedení do vztahu a zakódování toho ideálního vztahu našeho života. A takže i tímhle směrem bych se dívala, protože to je velká podpora do vztahu v našem životě, když se nějakým způsobem srovnáme v sobě, i co se týká vztahu. A přepis limbického otisku je vhodný pro muže i pro ženy. A tak mám doporučení pouze pro ženy, což je kurz Láska je tvůj zdroj, který je v první řadě o vztahu k sobě a obrovským způsobem je ukotvující a podporující a ženy, které ho prochází, tak vím, že díky své vlastní změně zažili změnu i od ostatních lidí, jak se k tím další chovají. No a pokud jste ve vztahu 2 a máte chuť vztah podpořit a posunout na další level, tak vás určitě zvu na retreat pro páry. Takže to jsou takové další kroky, které byste mohli podniknout, abyste se posunuli na cestě vztahu. A já vám přeju, abyste zažívali hodně radosti, hodně lásky a hodně spokojenosti ve svém životě i ve svých vztazích.